Na návrh předsedy vlády a podle paragrafu 74 ústavy sprostil prezident republiky Rudolfa Slánského členství ve vládě a funkce náměstka předsedy vlády. Současně Rudolf Slánský rezignoval na členství v národním schromáždění. Poněvadž při vyšetřování protistátních spikleneckých skupin vyšly v poslední době najevo dříve neznámé skutečnosti usvědčující Rudolfa Slánského z aktivní protistátní nepřátelské činnosti byla najmenovaného uvalena vyšetřovací vazba. Tak zněl doslovný text úřední zprávy ČTK, kterou 28. listopadu 1951 přinesli československé deníky a předchozího dne oznámil rozhlas. Donedávna druhý nejmocnější muž v zemi byl zatčen. Že se tak stalo již v noci z 23. na 24. listopadu, viděla ovšem jen hrstka zasvěcených a ještě méně bylo těch, kteří znali důvod, který přesvědčil Gotwalda, aby se zatčením svého největšího osobního přítele souhlasil. Zatímco zdrcený a šokovaný Rudolf Slánský seděl od raní hodin 24. listopadu jako vězen číslo 2359 865 v pražské Ruzini, byli téhož neodpoledne o jeho zatčení informováni členové politbira a na 25. listopadu bylo svoláno předsednictvo UVKSČ. Při jeho jednání se účastníci poprvé dověděli o jakémsi dopisu velkému metaři, který se stal o ním bezprostředním podnětem k bleskové noční akci. Nikdo z přítomných o pravosti předloženého důkazu nepochyboval. Pouze Fierlinger podotkl, že dopis by mohl být provokací. Zůstal však osamocen a jeho poznámka zanikla v diskuzi, v níž všichni zdůrazňovali vady slánského charakteru a jeho pracovních metod. Z historie víme, že rok po svém zatčení byl Rudolf Slánský senátem státního soudu v Praze po sedmidenním veřejném líčení odsouzen k trestu smrti za velizradu, vyzvědačství sabotáž a vojenskou zradu a 3. prosince 1952 spolu s dalšími deseti odsouzenými popraven. Pražský monster proces s tzv. slánského protistátním spikleneckým centrem, které nikdy neexistovalo, v němž mu byla přistřena vedoucí role, se stal snad nejabsurdnějším politickým procesem ve 20. století. Záhadný dopis velkému metaři byl jen malou epizodou v soukolí tehdejších neuvěřitelně spletitých událostí a dlouho byl historiky považován za produkt sovětské, případně československé spravodajské služby. Před několika lety se však objevilo svědectví, které na celou záležitost vrhlo nové světlo, ale zároveň je učinilo ještě složitější. I po 50 letech zůstává tak záhadný dopis velkému metaři detektivkou. Vývoj vyšetřování protistátního spikleneckého centra měl několik fází. Původně se jeho hlavou měla stát Marie Švermová, která byla obviněna z přípravy spiknutí, které si kladlo za cíl vyvolat v zemi státní převrat a převést Československo po vzoru Titovy Jugoslávie do tábora imperialismu. Odstranit Slánského i další představitele Gotvaldova vedení. Této konstrukci se počítalo se skupinou trockistů mezi interbrigadisty. S účastí londýnského exilu a pracovníky mocenského aparátu. Z Moskvy a sovětských poradců však došlo na podzim roku 1951 k proměně koncepce. Podle nové konstrukce už nehráli trockisté hlavní roli a pozornost vyšetřovatelů se měla soustředit na sionisty a na neexistující tzv. druhé centrum v moci v čele s Rudolfem Slánským. Vyšetřovatelé se nyní členy skupiny Švermová Šling snažili přesvědčit o opaku toho, co dosud vypovídali, že to nebyli oni, kdo chtěli odstranit Slánského, ale že právě on stál v čele jejich spiknutí. Po vynuceném odchodu Slánského z vedoucí stranické funkce na zářijovém zasedání ústředního vedení a jeho sebekritice zintenzívnili vyšetřovatelé své výslechy na jeho osobu, ale žádný z poznatků stále neobsahoval důkaz takového ražení, aby mohl být podnětem k zatčení. Souhlas k němu přitom tvůrci nové konstrukce. Nutně potřebovali. Jinak hrozilo zhroucení jejich koncepce. V této situaci se najednou objevil onen záhadný dopis. Do Československa ho přinesl v noci z 8. na 9. listopadu 1951 jistý Rudolf Nevečeřal. Kdo to byl? Právě před rokem byl tento třicátník za protistátní řeči v jedné hospodě v Mnichově hradišti odsouzen na dva měsíce nepodmíněně. Protože nechtěl do vězení, Uprchl v březnu 1951 do Německa, kde ho ve Vajdenu převzala pobočka americké vojenské spravodajské služby a dvakrát ho v příštích týdnech poslala do Československa jako svého agenta chodce. Při druhé cestě se na přímluvu manželky sám přihlásil československým úřadům a 15. května 1951 podepsal spolupráci s STB. Ještě téhož večera se vrátil do západního Německa, ale již i jako agent československé kontrarozvědky. Po svém dalším přechodu hranic se nevečeřal ráno 9. listopadu s mluveným heslem přihlásil na velitelství pohraniční stráže v Chebu, odkud byla o jeho příchodu vyrozuměna Praha. Přijel za ním jeho řídící orgán Jaroslav Skřivánek, jemuž předal všechny písemnosti, co měl u sebe. Poté byl převezen do hlavního města a večer byl ubytován v hotelu AXA, kde měl čekat na další pokyny. Údajně mu bylo předem slíbeno, že tato cesta z Německa bude jeho poslední, na ho zpravodajci propustí ze svých služeb. Tomu bylo nyní potvrzeno, ale s tím, že ještě potřebují jeho několika denní přítomnost v Praze. Mezi různými materiály, které agent Chodec nevečeřal přivezl, byl také dopis pro jistou Danielu Kaňkovskou, kterou měl v Praze vyhledat a udržovat s ní spojení. Zásilka obsahovala vlastně dopisy dva. Vzkaz adresátce od Herberta Kauderse a dopis v přiložené obálce, kterou měla dle Kaudersovy instrukce doručit velkému metaři a zprostředkovat kontakt mezi ním a kurýrem, tedy nevečeřalem. Strojopisní text dopisu velkému metaři zněl takto. Dostáváme nyní zprávy, že vaše situace se stává obtížnější a vyslovují se zde obavy a domněnky, podepřené zprávami z dobře informovaných kruhů, že se předvídá procesování známé v případě gomulky. Doufáme, že tento dopis vás zastihne ještě včas, Nabízíme vám bezpečný odchod na západ. Podle prohlášení nejpovolanějších míst zaručujeme vám azyl, bezpečný úkryt a později umožnění existence výjime politickou kariéru. V případě, že souhlasíte, budeme moci váš odchod zprostředkovat neprodleně. Jako důkaz vašeho souhlasu stačí utrhnout dolní polovinu tohoto dopisu. Na útržek poznamenejte datum, kde je odchod žádoucí. Instrukce k odchodu dostanete toutéž cestou. Buďte opatrný a nesvěřujte se nikomu. Ani doručitel dopisu neví, o či jde. Abyste se přesvědčil, že tato akce je podnikána ze západu, bude pro vás vysíláno heslo v rámci vysílání Svobodné Evropy na vlně 48,9 metru a to ve dnech 10., 17. a 24. listopadu. Dále 1. prosince 1951. Vždy v 19 hodin 53 minut. Heslo zní, zlé věci přicházejí najednou. Zkazuje podpora. Listopad 1951 p. Největší znalec problematiky inscenovaných politických procesů z 50. let historik Karel Kaplan se ve svých publikacích přiklání k hypotéze, že na výrobě dopisu Velkému Metaři se podílela sovětská i československá spravodajská služba. Na stránkách své knihy Nekrvavá revoluce vydané v Torontu roku 1985, dokonce konstatuje, že autorem dopisu byl Kauders, agent pražské vojenské rozvědky. V roce 1995 však uveřejnil historik Jiří Šolc v časopise Historie a vojenství překvapující svědectví. K autorství dopisu Velkému metaři se mu totiž z USA v souvislosti s reakcí na jeho krátce předtím vydanou knihu Ve službách prezidenta písemně přihlásil tehdy 80-letý František Ostrý a v další korespondenci poskytl Šolcovi informace a také originály několika dokumentů, vztahujících se k někdejší operaci Velký metař. Kdo byl František Ostrý alias Podpora? Rodák z Uherského radiště, frekventant vojenské akademie v Hranicích, účastník Československého zahraničního odboje za druhé světové války, poválečný absolvent Vysoké školy válečné. Československo opustil v roce 1949 Spravodajsky působil nejdříve ve Vídni a posléze v organizaci československých emigrantů nazvané OKAPI, která sídlila v západoněmeckém Benzheimu. V jejím čele stál generál František Moravec se skupinou bývalých vyšších důstojníků Československé armády. OKAPI se pokoušela o destabilizaci po únorového režimu v Československu, zjišťováním a podporou všech odstředivých sil ve staré vlasti. Byla zaštítěna spravodajskou službou Ministerstva zahraničních věcí Spojených států. Jedním z operačních důstojníků Okapy byl i major František Kostrý a právě na jeho návrh byla zahájena operace Velký metař s cílem vyprovokovat odchod Rudolfa Slánského na západ. Podle Ostrého si lidé z Okapy všimli, že při oslavách 50. narozenin 31. července 1951 neobdržel blahopřejný telegram z Moskvy. Vzniklo podezření ze ztráty pozic Slánského v očích Stalina. A po jeho odvolání z funkce generálního tajemníka UVKSČ v září 1951 se změnilo v jistotu. Generál Moravec o zamýšlené akci neinformoval centrálu ve Washingtonu. V případě jejího úspěchu by si však OKAPy nepochybně výrazně zvedla prestiž. Spravodajci z OKAPy předpokládali, že v zahraničí by slánského emigrace vyvolala politickou senzaci, zasáhla by komunistické strany na západě a nezůstala by bez následků i pro vnitropolitické poměry v Československu. Podle Ostrého působil od léta 1951 v Okapi také Herbert Kauders, který byl jeho podřízeným a při přípravě operace Velký metař plnil funkci typaře. Doporučil například Danielu Kaňkovskou, kterou z Prahy dobře znal, jako prostředníka pro styk se Slánským a poskytl rovněž informace o jeho soukromí, ale třeba i o poměrech v Praze. Byl to právě on, kdo ještě před svým odchodem do emigrace na jaře 1951 dal Rudolfu Slánskému v jednom rozhovoru s Kaňkovskou přes dívku Velký metař. Jak však dokládá Scholz, Kaudersovi informace byly nespolehlivé a v případě Kaňkovské dokonce nepravdivé. Tato žena Slánského vůbec osobně neznala a nikdy s ním nemluvila. Vidě svědecky doloženo, že se do role vymyšlené přítelkyně Rudolfa Slánského stylizovala nejen před Kaudersem. Mezi informacemi o scénáři celé akce představuje tu nejzajímavější ostrého tvrzení, že pro útěk Slánského do emigrace byla zhotovena falešná legitimace NDR, opatřená snímkem, který byl vyroben ze slánského portrétu v rudém právu. Průkaz, vystavený na falešné jméno, byl údajně připojen k dopisu Velkému metaři a měl Slánského přesvědčit o dokonalosti příprav. Ostrý tuto retušovanou fotografii Šolcovi poslal ten však poukazuje na to, že o takovém falešném dokladu se nikdy neobjevila jediná zmínka ani ve vyšetřovacích protokolech či při soudním procesu, ale žádnou zmínku o takovém dokumentu nepřinesly ani výsledky šetření ministerstva vnitra z let 1956 a 1962. Pokud taková legitimace s fotografií Rudolfa Slánského skutečně existovala a byla mezi dokumenty, které nevečeřal předal Skřivánkovi, bylo podle ní snadné stotožnit adresáta dopisu, velkému metaři. A když by však byla operace Velký metař naplánována jakkoliv, její slabinou se stala postava Rudolfa Nevečeřela. O němž Moravcovi zpravodajci netušili, že je mužem pražské kontrarozvědky. Přitom, jak také uvádí ostrý, Okapy měla v první variantě v úmyslu použít jako kurýra jistého Hofmana. Toho však v Československu zatkli, když se měl vrátit s Janou Horákovou, dcerou doktorky Milady Horákové a no, tak ho musel na poslední chvíli zastoupit náhradník. Vybrán byl právě Rudolf Nevečeřel. K misi ho osobně připravoval sám ostrý. Jaké byly osudy dopisu pro velkého metaře, když se dostal od Nevečeřela do rukou STB? Byl ofotografován a vrácen kurýrovi, aby akce Okapy mohla pod kontrolou proběhnout podle původního plánu. Mezitím však dva spolupracovníci STB navštívili Kaňkovskou, Kladli ji podivné otázky a vyptávali se jí, zda se zná se slánským a má možnost se s ním setkat. Mimo jiné ji také naznačili, jaká je její povinnost, pokud dostane v nejbližších dnech nějakou zásilku. Nevečeřel tuto ženu 14. listopadu skutečně navštívil. Předal Předalí dvojí dopis a smluvil si s ní další schůzku na 19. listopadu. Kaňkovská, která si hned neuměla uvědomit, kdo je vlastně velký metař, se po dalším vnitřním boji rozhodla, že dopis nepředá ani slánskému nevěděla, jak by to udělala. Ani STB a spálila jej. Na schůzku z nevečeřelem již nešla a 24. listopadu byla zatčena a později odsouzena na 13 let. Mnohem operativnější byli sovětští poradci. Text dopisu pro velkého metaře zřejmě znali již 9. listopadu a okamžitě vyrozuměli Moskvu. Za dva dny přiletěl do Prahy zcela inkognito Anastas Mikojan, Gotwaldovi předestřel Stalinův návrh na slánského zatčení, protože prý hrozilo nebezpečí jeho útěku za hranice. Gotwald v té chvíli ještě o zadrženém dopisu nevěděl a Mikojan nechtěl, nebo možná nesměl, konkrétní důkazy předložit. Šéf československých komunistů proto váhal dát svůj souhlas. Nakonec ho vyslovil až odpoledne 23. listopadu po schůzce s tehdejším zástupcem velitele STB pro operativní odbory plukovníkem Prchalem, sovětským poradcem na velitelství STB generálem Bezčastnovem a ministrem národní bezpečnosti Kopřivou. Tímu v přítomnosti Zápotockého předložili fotokopii dopisu Velkému metaři a magnetofonový záznam hesel vysílaných Svobodnou Evropou. Jak napovídá už samotný text dopisu Velkému metaři, akce exulanské spravodajské skupiny generála Moravce byla velice pochybná a její výchozí předpoklady neuvěřitelně naivní. Nejenže v Okapi například nic netušili o Slánského bezmezné oddanosti komunistické straně, ale nevěděli ani, jak uvádí ostrý, že je slánský ženatý a má rodinu. Považovali ho za starého mládence, který nemá žádné závazky. Nespochybnitelným faktem nicméně zůstává, že dopis velkému metaři se objevil právě v situaci, kdy v Praze hledali pádný důkaz pro zatčení hlavy spiknutí. Přímo se nabízí otázka. Byla to opravdu náhoda? Odpověď může být zatím stále jen hypotetická a klíč k ní je zřejmě nutné hledat v postavě Herberta Kauderse. Scholz ve své studii předkládá doklady o tom, že tento muž, který na jaře 1951 údajně uprchl do západního Německa, byl ve službách americké zpravodajské služby a zatímco důkazy o jeho spolupráci s československou bezpečností nenašel. Kaplan na stránkách své zprávy o zavraždění generálního tajemníka z roku 1992 Naopak s odvoláním na jedno písemné svědectví uvádí, že Kauder s agentem Československé vojenské kontrarozvědky byl. Do západního Německa neutekl, ale byl tam jednoduše vyslán. A podle Prchalova sdělení z roku 1968 měl pobývat v některé ze zemí Jižní Ameriky. Publikované svědectví Františka Ostrého není v rozporu s úvahou, že Kauders mohl v Benzheimu u tohoto svého nadřízeného vznik operace Velký metař inspirovat či motivovat. Byť on sám autorem inkriminovaného dopisu nebyl. Snadenou archivy či některá další svědectví pomohou i toto tajemství rozluštit.